Vlastně nevím, že si nečkej, tak mi tady jedno. Do prdě! Vole, Ondřej, já to tu sundám, pomožu ti po ten objektiv. Počkáme 2 hodiny, ne? To tak většinou bývá. A když se nepouplé, tak do toho jdeme taky. Naše plány na dovolenou byly smělé. Hory, low cost, stan, východ. Co přišlo nesmělé, byl Ondra. Koupil letenky a řekl, zbalte se, za týden letíme. Cílová destinace, Kyrgyzstán. Dobrodružství, adrenalin, kochačka a do kopců jebačka. Vydali jsme se ve 3, Míša, Pětka, Ondra. Na druhou část výletu za námi přijel Luky.